Těším se moc, je to prostě i motivace všechno, prostě je to vyvrcholení sezony a je to prostě finále, kde prostě půjde o všechno, nebo nám půjde o všechno, kde prostě můžeme jít prostě do evropských pohárů, takže těším se na to moc. Řekl bych, že určitě, protože je to finále a pokud se to vyhraje, tak budeme prostě v evropských pohárech a říkám, je to nejdůležitější zápas. Před začátkem sezóny asi ne, samozřejmě věděl jsem, že můžeme postoupit hodně vysoko nebo dostat se hodně vysoko a nakonec jsme se dostali do finále, takže pro mě jakoby překvapení pro nás všechny a teď ten ještě ten poslední krok tomu chybí. Já si myslím, že to bude úplně jiný zápas, protože je to finále, každý do toho prostě půjde jinak. Tady se vědělo, že třeba Slaví stačí bod, aby získala titul, ale tam prostě musí vyhrát jeden tým a buď to budeme my nebo oni, ale já věřím, že to budeme my. To jsme hráli proti Salzburku za ostrý Vídeň a tam jako prostě Salzburg byl jasný favorit, jsou prostě suverénní v té lize a vyhrávají, dá se říct, každoročně double. Ale říkám, no, Salzburg vyhrál 2-0 po prodloužení, takže pro nás to bylo zklamání, ale jako je to hezký, je to prostě hezké finále, je prostě krásný zápas. Hrálo se to tehdy v Klagenfurtě, tam je stadion myslím pro 30 tisíc a přišlo nějakých 25-27 tisíc lidí, takže atmosféra byla famózní. Taky famózní, prostě naši fanoušci prostě nás poženou a samozřejmě i slavističtí fanoušci přijdou, takže si myslím, že to bude boj na hřišti i v hledišti.